Ahoj, tady je zase Bára a moje kamarádka. Váňa neboli Vanessa. A Vanessa vám tady dneska ukáže, jak umí tancovat nějaký písničky. Netvář se, tak prosím tě, jo. A já teda pouštím. Začni. Další písnička. Další. Další. Krasný tanec, Vanes. Další. A to je teda asi všechno, teda je to všechno. Jo. Tak je to teda všechno, tak se teda když tak uvidím zase příště a ahoj, řekni ahoj.